Fine Production uvádí americký film. V hlavních rolích v českém znění Daniela Bartáková, Jiří Plachý, Jan Přeučil. Bez soutěže. Můj poslední film nebyl nadšený, když mě viděl producírovat se v plavkách před publikem. Není volbami z Galaxie příležitosti pro otevření hotelu? Celý svět se dívá. Jsi to byl ve svý limuzíně. Natahejte mu dobře. Hostitelkou jubilejní 25. volby Miss Galaxy je Sharon Bellová. Mezinárodně teď to rychle střih na kameru 3. A jedna z vítězek Miss Galaxy. Ano, myslím si, že volba Miss Galaxy je výborný začátek pro kariéru mladé ženy. Nabízí se skvělá stipendia a já bych se měla jít na univerzitu. A jsem také šťastná, že mohu reprezentovat kanál.